Ahoj, dneska jedeme za člověkem, který budí velké emoce, protože byl na Ukrajině a natočil video o tom, co tam viděl. No a ne každému se to samozřejmě líbí. To video se jmenuje Drahá Ukrajino, musíme si promluvit. A můj dnešní host je tím pádem samozřejmě Jan Šafařík. Honzo, ty jsi byl na Ukrajině. To je pravda. Ty jsi tam byl cvičit vojáky ve střelbě. Mimo jiné, ano. Mhm. Co ti to jako napadlo? Asi běžná otázka na tebe, asi jsi zvyklý na tohle. Jo, vlastně, no, je tam totiž několik, jako spousta těch důvodů. A já vždycky vlastně vyberu ze spousty těch důvodů to, co se nejvíc hodí vlastně tomu pořádajícímu toho interview. Jo, takže to jsem zvědá, co vybereš pro mě, jaký důvod. A takže, počkej, jak zněla otázka, proč jsem tam proč tam jel teda? Co ti to napadlo jít tam na Ukrajinu učit vojáky střílet? Jo, nemyslím si pozor, že by to třeba nebylo potřeba. Jenom mě napadá, proč jako zrovna ty jsi se rozhodl. Protože jsem se snažil být užitečný. Sám v sobě vlastně, já jsem tak nějak, ukončil jsem biznis, ukončil jsem střelnici prodejnu a čistě z té mužské strany. Máš tady nějaký, trošku jako EZO a Spirit, ta tvoje cílová skupina? No, do jaké míry můžu mluvit o mužské energii a tady to můžeš klidně, můžu vyndat rovnou můj tady esenciální olejček, který tady cítíš, protekt neboli ochrana, kterou jsem se sem vzala proti němu, kdyby náhodou měl zbraň, nebo něco takového nenapadlo střílet zrovna teď. Jde o to, že jako chlap potřebuje být užitečný. A to je základní potřeba muže, stavět nějakou hmotu a být užitečný. Takže jedna z těch věcí právě, proč jsem tam jel, je, že jsem potřeboval být užitečný a protože střílení a střelba je něco, co mě baví a myslím, že mi to jde a protože to posledních 8 let učím, takže bych si troufl říct, že umím učit, tak to bylo takový, jako že se to dalo dohromady, že bych mohl být užitečný tady v tom. Mm-hmm. A ty jsi tam byl jak dlouho teda? No, zhruba 6 týdnů. A to byly 3 výlety. Jeden výlet, ten první někdy v dubnu, myslím na 2-3 dny nebo něco. A pak začátkem září na 14 dní a zhruba na 14 dní se nedíval do pasu, ale tak nějak. A potom zhruba další 3 týdny a měsíc potom, co jsem se vrátil v tom září, že jsem třeba v 10. měsíci jsem tam byl 3 týdny, tak nějak. Mm-hmm. 2 týdny, 3 týdny. Já ještě, abych to proložila vlastně tím, jak jsem na tebe přišla, tak ty jsi natočil, já si myslím, že spoustu lidí tě znám, protože ty jsi natočil to známý video Drahá Ukrajino, musíme si promluvit, což se udělalo potom, co jsi se vrátil, protože jsi tam viděl nějaké věci, které jsi nečekal, nebo se o nich možná slyšel a tam jsi se o nich přesvědčil, takže to sebe prostě muselo ven. K tomu se ještě dostaneme. Na základě toho, já jsem samozřejmě četla na tebe jak pozitivní reakce, tak i ty negativní. Někteří lidé tvrdí, že ani nevíš, kde jsi byl. Mm-hmm. Tak já chápu, že ono jako orientovat se v azbuce není úplně jednoduchý. Přesto bych se zeptala, kde zhruba jsi byl, jestli víš? Pokud slyšíte Bachmut a Vdívka, tak to jsou ty místa, kde jsem trávil nejvíc času. Ne přímo v Bachmutu, tam jsem jako byl, jsem projel, ale v tom okolí právě. Já jsem cvičil ty jednotky a nešel jsem tam primárně právě na frontu bojovat, to ne. Já jsem instruktor a šel jsem dělat instruktorskou část a s tím, že pokud tam bude jako nějaký dobrodružo, tak se toho rád zúčastním, ale ne primárně tady k tomu. Tak mi spadl úsměv, no, protože jsem samozřejmě to sleduju a jak řekneš Bachmut, tak vím, co se tam teďka děje a já jsem tam byl právě, když to... Tak to v žádném případě není vtipný. Ne, jakože... Zase, když se pohybuješ tady v těchto sférách, tak to je ten nejčernější humor, který je. Ne, je teda ještě, aby ono to celkově není vtipný, jo? Jenom že my jsme se tady s Honzou před chviličkou trošku zasmáli, tak jsem zůstala jako vtipně jako že naladěná, ale tohle prostě legrace není. Není to legrace, nicméně, a pokud jste tak nějak jako v tom a v tom okolí a jste tomu nějak vystavený, tak jediný způsob, jak vlastně mentálně se s tím vypořádávat, je humor. Je právě ten humor. Nejčernější humor. Mm-hmm. Takže ty, když jsi jel do těchto oblastí, musel jsi počítat s tím, že se ti tam může něco stát? Určitě. Počítal jsi s tím? Já jsem si to jako úplně nepřipouštěl, protože nějak... Někteří lidi říkají, jako, že jsem odvážný, že jsem tam jel, já jsem jenom hloupej. A já jsem si vůbec vlastně jako neuvědomoval, co se mi tam může stát, nebo respektive uvědomuješ si, co se ti může stát, ale říkáš si, ne,
to je v pohodě. Ty jsi zrovna chráněný nějakou svojí... To úplně ne. A to by se to zrovna stát nemusí. To úplně ne, a spíš na to nemyslím. A, nebo kdybych na to myslel, tak to prohraješ vlastně ten základní boj tady v hlavě. Tak to je špatně, ale... No, doufal jsem, pravda, doufal jsem, že kdyby náhodou na mě něco padlo, tak mě to rovnou zabije a byl bych nerad, kdybych právě skončil jako mrzák někde. To je to, čeho jsem se bál vlastně nejvíc, to je pravda. Takže s tímhle si tam šel, to jsou pěkné vyhlídky, no. Nicméně samozřejmě mají všichni ty kluci tam, že jo, musí to takhle brát, protože oni nemají na vybranou, to víme, nebo možná někdo to neví, ale jak to funguje, když ty kluci se dostanou na tu frontu, tak... Oni nemůžou dezertovat. Ne. Je zastřelejí, že jo? A nemyslím si, že by je zastřelili, nemyslím si, že je to jako tak horký, ale určitě by je poslali zpátky. Oni mají právě, mají svoje doklady a jsou tam právě ty kontroly na silnicích. A slouží i k tomu právě, aby drželi ty vojáky v těch svých operačních oblastech, kde mají zůstat. Takže třeba ti kluci si nechávali spravovat auto a si má jako vydrbal ten automechanik, jenže automechanik byl v Kyjevě. A si pro něj prostě nemohli dojet. Třeba takhle. To znamená, že jak oni to řeší, když se někdo chce fakt jako chce se vzdát nebo odejít, nebo vzdát, nevím, to vůbec nevím představit, jak to funguje. To se přiznám, že nevím. Tam byli a rozhodně my jsme tam jako debatovali nad tématem vzpoury. A protože někteří ti snaživí a viděli vlastně to velení a vedení, které nad sebou mají. A ta ztráta kontroly je něco, co ty lidi, alespoň v tom okolí, kde jsem byl já, a v těch jednotkách, kde jsem byl já, tak je to jako docela semlelo, ta ztráta kontroly. Ztráta kontroly nad čím? Nad těmi kroky, nad tím vlastně, nad celou tou operací, nad plánováním té operace, nad tím okolím. Že to nikdo vlastně jako nevede. Přesně tak, no. A nedodávají jim vlastně dostatek toho tréninku, který by, oni vědí velmi dobře, dostatek toho tréninku, který by potřebovali. No a z toho pramení vlastně obrovské množství posttraumatických poruch a právě tady těchto casualty, těchto ztrát je mentálních vlastně. Ten člověk nemusí nutně zemřít. Většinou to vychází tak, že na jednoho zemřelého jsou tři casualty rate. To znamená, že buď přichází o nějaký končetiny, nebo jsou postřelení a jdou do nemocnice, nebo jsou, a tady v tomhle případě to mě zaujalo velmi, že je tam spousta casualty, co se týče mentálního zdraví, že nedokážou fungovat dál. A je to, zdrojem tady tohohle je, alespoň co jsem já vlastně takhle zjišťoval, protože mě tohle téma zajímá, tak je nedostatek kontroly, tady ztráta tohohle mentálního zdraví. Ztráta, dá se tomu říct jako autority? Ztráta někoho, kdo tě jako vede? Ne, to nebude nutně. Představme si to tak, že třeba mnohem méně trpí na PTSD lidi ze speciálních jednotek, protože to jsou úderné týmy. A oni diktují tempo vlastně celé té situace, oni jsou tam pod kontrolou. Mm-hmm. Takže ti, na které útočí vlastně potom, tak to jsou ti, kteří se s tím potom špatně vypořádávají. Třeba to je teďka velmi, je to velmi složitější téma, ale jenom tak nějak ve zkratce, jestli to dává smysl. Mm-hmm. No a ty, když jsi se vrátil, tak si natočil to video, o kterém už jsme mluvili, ve kterém říkáš teda, nevím, jestli to řeknu úplně přesně, že zkrátka ta pomoc, co se posílá, hlavně finanční, tak není úplně účinná, když to řeknu takhle. Nejde tam, kam by měla. A takhle bych si to představit uměl. No, já jako neumím dohledat přímo ty finanční toky a spousta financí rozhodně padá na obnovu vlastně té celé struktury té země, na různý rekonstrukce. To rozhodně obrovské množství financí vlastně zahučí například do těžké techniky, rakety, bomby a tady tyhle věci. A do těch já nevidím. Já jsem jako jednoduchý člověk nebo prostý člověk, který se soustředí na ty ruční zbraně a na tady tyhle jako malé věci. Ale z té efektivity použití na toho materiálu, který jsem já viděl, tak je to něco, co já bych si třeba v soukromém sektoru vůbec nemohl dovolit. A takhle prostě vzít pušku a baret 338 MRED, a to je puška za nějakých 120 tisíc, jo, 338 to bylo. Takže rubali tam náboje
ty náboje jsou kolem 100 korun, jeden kus. A prostě tam jako stříleli a doleva doprava, tak jim to tam jako na 700 metrů jim to tam nepadalo, což není jako nijak náročný třeba tady tato vzdálenost pro tady tuhle pušku. Vůbec jim to tam nepadalo. Takže jsi se s tím jako, že plejtvá zbytečně, nebo úplně, jak to? Ano, vlastně já kdybych to měl takhle v soukromém sektoru, tady tuhle pušku s těmahle nábojema, tak vystřelím jednu. A když to netrefím, tak prostě půl dne strávím tím vlastně, co, proč jsem to netrefil, protože jsem právě uvalil kilo a ono to tam nepadlo a přitom tam jako mělo padnout. Tak začnu přemýšlet nad tím vlastně, co se stalo, ale a protože oni tam toho jako tak nějak měli hromadu při ruce, tak začali střílet další a další a další, až tam zahučeli prostě tři krabičky a pořád to nemohli trefit. A točí s těma balistickýma točítkama prostě jako doleva doprava. A neví vlastně, co dělají. A já na to hledím, říkám, tohle prostě, tohle bych si nikdy v životě nemohl dovolit, tady prostě zahučilo hromadu peněz. A nebo aligátor, a to je 50, taková obrovská puška, a jeden výstřel za 20 eur, a že to potřebují nastřelit. To se dá udělat dvěma, třemi výstřely. A oni tam jich prostě zahučilo 20 a bylo vidět, jako, že tam prostě střílejí jako pro srandu. Jako. A pak se mě ptají, jestli si chce jako vyzkoušet vystřelit s raketou. A říkám, no tak ta raketa stojí 4000 dolarů. A teď si viděla, jak se jim úplně jako, jak se jim otevřeli ty oči. A jenom jim tam jako naskákali ty dolary, kolik toho vlastně vystříleli, jenom tak jako spadlo. Takže oni to ani nevěděli. Oni si nejsou vědomi vůbec nevědí, té hodnoty, jak zbraní. Ne. Alespoň takhle jsem to vnímal já. A mají tam teda k dispozici i rakety? V tom nejsou no minimálně RPGčka určitě, to jsou takový, jako, jsou takový běžný, alespoň tam, kde jsem byl já, tak RPGčka tam rozhodně byly. A pak jsou tam takový ty dražší záležitosti, jako jsou antitankové rakety, jako nějaký naváděny a takhle, takový jako dražší záležitosti, ale takže RPGčko nestojí 4000 dolarů, to jenom máme jasno. No, nakonec teda v tom místě, kde ty jsi byl, tak hrozilo tam něco nebezpečného, nějaký střet? Jasně. Tam byly si slyšet, jak vždycky z těch videí některých jsou slyšet ta pozdálí ty výbuchy, jo, nebo jo, jo, jo. Jo, to bylo kousek, takže stejně jak artilérie vlastně, přímo jako to pole vlastně hnedka vedle u nás, vedle baráku, tak tam jako s oblibou přijížděla artilérie a stříleli směrem na Doněck. Takže když by se jako zaměřila ta artilérie, která byla hnedka vedle baráku, tak to mohlo padnout na nás úplně v klidu, to rozhodně. Takže je to vždycky o štěstí. Není to o tom, že si, jak třeba ty, tak i někteří ty váleční zpravodajové, tak si zvolí nějakou v uvozovkách bezpečnější oblast. Tak to není. Prostě, jakmile se přiblížíš k té linii, já nevím, na 20 kilometrů, dejme tomu. No, já bych řekl, že tohle je třeba ta bezpečnější oblast. Pokud si jako 20 kilometrů od Doněcka, tak to je bezpečnější, než když si v centru Doněcka třeba. Takže jako rozhodně se dá a rozhodně se dá vybrat ta bezpečnější oblast v tu chvíli, kdy předpokládáš, že je bezpečnější. Samozřejmě nikdy nemůžeš vědět, co se tam najednou stane a to se může změnit během 10 minut. Takže vládne tam takové jakože chaos, dá se říct? Já bych řekl zase, je to jenom z toho, co jsem viděl, takže někdo jiný může vidět jako jiné věci, ale já bych to spíš nazval apatií než chaosem. Protože se prostě nikdo nechce pouštět úplně do toho předu, jak ty si říkal, taky jsem zaznamenala, že kdokoliv je trošku lepší, ukáže, že něco umí, tak jde automaticky teda, když to řeknu, úplně do té první linie, nevím, jestli tomu dobře rozumím, tam se říká, že je životnost toho vojáka potom velmi krátká, takže tam se nikomu nechce, že jo? Tak, mlýnek na maso se tomu říká obecně. A nicméně to nemusí být nutně pravda, že by šel jako do té první linie, ale minimálně jde plnit úkoly, které mají nějakou důležitost. Protože pokud já jsem například nějaký velicí důstojník a teď tady mám kluky, který vím, že se prostě flákají, a nic neumí, no tak a já to potřebuji mít nějaký úkol, který je třeba udělat, tak si nebudu brát ty flákače, vezmu si ty, kde vím, že se na ně můžu spolehnout. Takže tady tyhle mají samozřejmě menší životnost. Ty jsi se nebál třeba, že se ti tam jako zmocní a nebudeš moc zpátky? Měl jsi třeba chvíli takový pocit, když už se dostaneš do toho, teď jsi tam k něčemu, jsi tam užitečný, oni tě vlastně potřebovali, taky byli asi rádi, že jsi učil teda něco, co je nikdo jiný nenaučil a hlavně jsi to uměl, takže jsi třeba mohl být ty, který ho pošlou dopředu a řeknou, teď musíš, jinak tě odprásnem, nehrozí tak nic takového. Ne, to ne. Já jsem tam byl za sebe, takže kdyby někdo zkusil něco takového, tak ho zabiju jako prvního. To si řekněme, protože nikdo nebude říkat mi, co mám dělat. A proto jsem nepodepsal žádný vojenský kontrakt. Já jsem nebyl oficiálně součástí ukrajinské armády a zejména právě tady z tohohle důvodu, aby se tam nikdo nemohl rozmyslet, že tady mám nějakého šikovného člověka, tak toho tam pošlu na dřevo Ukrajina, potřebuje vyhrát. A v žádném případě ne. Tak to je ono, to mě právě zajímalo. Takže tím jsi si to pojistil, že jsi nic nepodepsal, byl jsi tam čistě jako dobrovolník, prostě vůbec to nikomu neřekl a přišel jsi tam samozvaně. Takový glorifikovaný turista vlastně, no.
A jak jsi přišel, jak jsi viděl, kam máš jít, za kým? A to bylo skrz humanitární pomoc, kterou jsem tam právě vezl někdy v tom dubnu, nebo kde to bylo. A tak jsme právě získali kontakty, protože já jsem tam zavezl tu pomoc. A potom už si ji tam jako rozebrali. Jasně. A zavezli. A přebírají si i vojáci, takže tam už je potom jednoduchý se... Takže ty kontakty dostat, přesně tak. No. No, já tady koukám na ty tvoje boty, že jsem je viděla na obrázkách takhle z té Ukrajiny, ale jo. Bohužel už jsem viděla jenom ty boty tam. No, jak seberte boty, ať jsou aspoň užiteční, že jo? To je jako jediný, jo? Tak jestli najdete boty a už k tomu nepatří jako ten zbytek, no tak přece je tam nenecháte, že jo? To jako tohle je strašný, to co se tam odehrává si spoustu z nás, jako spousta z nás neumí představit. A ty jsi tam viděl nějaký takový jako obrázky? Šílený, jako na vlastní oči. A já jsem se k tomu takhle blízko nedostal, ale rozhodně jsem viděl obličeje lidí, kteří se odtamtud vraceli a to mi úplně stačí. Je to něco, co se tady takhle jako v tom civilu se to nezažívá. Ten strach vlastně v obličeji dospělého chlapa je něco, co se špatně popisuje. A to v tobě zůstane, no, se ti jako vypálí do hlavy. A potom samozřejmě lidi, co se mi trénoval, tak mi posílají mi videa, kde zrovna jsou a co dělají. A takhle, protože jsme spolu v kontaktu, jako jsme za dobře. A s těma snaživýma teda aspoň. A takže mi posílají právě. Žijou jako všichni? Nebo a jeden dostal, ne, jeden a žije teda, ale jeden dostal granátem, takže... A to je takový nešťastný, právě dostal 3 dny potom, co jsem odjel. Myslíš, že pak jsou schopni ještě normálního života tyhle lidi, co se vrátí z takový hrůzy? Určitě. Nebo rozhodně tihle lidi jsou schopní, věřím, skrz nějakou práci. To rozhodně není jenom tak, jako že je necháte, oni se uzdraví sami, to v žádném případě. Je třeba nějaká vnitřní práce potom. A což může být vlastně jakýsi teďka s nadsázkou jako štěstí v neštěstí vlastně, protože skrz tady tyhle obrovský traumata člověk začne hledat pomoc a najde ji často sám v sobě a může se stát trošku lepším člověkem, pokud jako nenechá tu zlobu a tu nenávist, aby ho semlela, a tak potom jako z toho vlastně může vyrůst tady z tohohle traumata. Jestli můžu jako do toho skočit, vlastně to je většinou se to takhle děje, když někdo vyhledá například pomoc psychologa a terapeutů a takhle podobně a snaží se vlastně zlepšit svůj život, tak to velmi často je v důsledku nějakého trauma, že mu někdo zemřel, že matce zemřelo dítě a takhle podobně. A ve výsledku nejenom, že řešíte to samotné trauma, ale nakonec zjistíte, že začnete řešit svoje vztahy doma a takhle podobně a ono se na to nabaluje spousta věcí, takže... Takže ono to nakonec vlastně velmi s nadsázkou může dopadnout vlastně dobře tady v tomhle směru, že se lidi začnou ozdravovat, protože takhle jim bylo ublíženo. Myslíš si, že je tady u nás spousta lidí, kteří si fakt tohle neumí jako představit, že opravdu i ty politici a jo. Jak se třeba teďka odehrávala ta kauza, nevím, jestli si všiml Matouš Bulíř, který odjel taky na Ukrajinu pomáhat. Tak se vyjádřil potom ke europoslanci Zdechovskému, že teda ať si to jde zkusit. Myslíš si, že opravdu tyhle lidi jako si neuvědomují vůbec, do čeho jdou, co jako k čemu nabádají, fotí se teda v uniformách a tak dále? A je to přesně tak, neuvědomuji si, co to vlastně znamená. Jo. A nedovedu si představit, alespoň já si nedovedu představit, že by někdo dokázal podporovat válku nebo právě jako násilí takhle jako na druhých nebo celou tady tuhle situaci, aby jakýmkoliv způsobem dál pokračovala. A když tam byl, a to je zase, tak ty nastavení jsou dvě, třeba u chlapa minimálně jako ty nastavení jsou dvě. Jedno nastavení máš, když jsi doma, všechno je v klidu, a potom máš určitý nastavení, je ta jakási vnitřní zrůda vlastně, ta nenávist, kdy se musíš bránit nebo potřebuješ bojovat. Takže jsi prostě připravený někoho zabít. Přesně tak, takže tam v těch místech, tak tam jedeš na úplně jiným nastavení než tady zpátky doma. Nicméně tohle jsou dvě věci, které je třeba právě oddělovat. A tady tohle nastavení, které máš ve válce, určitě není něco, co by si měla mít doma. A,
a bylo by asi dobrý, nebo určitě by asi lidem pomohlo, kdyby dokázali oddělovat tady tyhle dvě. A kdyby dokázali oddělovat tady tyhle dvě a znají tady ty minimálně dvě, já mám několik jako svých nastavení ještě, ale minimálně tady tyhle dvě, tak by dokázali asi hodnotit tyhle situace jinak a dokázali by si uvědomovat, že by jsme k sobě asi tady, teďka, když se tady nic neděje a nikdo na vás neútočí, nikdo se tě nesnaží jako zabít, zničit, a tak bychom se k sobě měli chovat trošku lépe. Honzo, ty potom, co jsi natočil to video, který jsi publikoval na YouTube, oběhl celý internet, tak ty reakce byly docela rozporuplné, některé byly kladné, některé byly záporné. Co ti nejvíce jako šokovalo? Nebo jsi to čekal, že prostě se budou proti tobě bouřit někteří? Ne, já nad tím nepřemýšlím vlastně takhle. A to je takový jako post it and ghost it. A já jsem to řekl ven a pak už mě to nezajímá vlastně. Mm-hmm. Ale nicméně samozřejmě jako pořád jsem jako součástí toho prostoru, takže se ke mně některé věci dostávají samozřejmě. Mm-hmm. A takže určitě mě překvapilo úroveň a vlastně vytrhávání z kontextu a různých právě a různých teorií, které lidi mají a tady těchto věcí, které vlastně z toho vznikly a byly... Co jsou jako schopný vymyslet k tomu, aby to otočili, tu informaci, kterou ty si chtěl vypustit. Nebo... Mi to přijde jako zvláštní, asi neumím úplně představit, že bych chtěl nějakou jako informaci, já to právě nechápu, že bych něco slyšel a teď to chtěl otočit nějak. Takže já pořád doteď vlastně nemůžu přijít na to, a proč by třeba člověk, doteď mi třeba nespíná věc, a proč by někdo natočil vlastně jako falešný video, nebo někde postnul nějakou fotku s tím, že tohle je prostě Ukrajinec, který tam něco dělá. Přitom na té fotce, z té fotky není vůbec vidět, že je to Ukrajinec nebo kdokoliv. Ale právě tady s tímhle příběhem vlastně třeba postuje tady tuhle fotku. Vůbec mi to nedává smysl, proč by to někdo dělal. Setkal jsi se i s nálepkou, že jsi proruský, nebo tak něco? Určitě. Je to právě fascinující, že zrovna teďka mě jako nenávidí obě strany, kdy ti proukrajinští říkají, že vlastně jsem řekl, že na Ukrajině je bordel, takže ti mě nenávidí, protože jsem řekl, že na Ukrajině je bordel, a zase ti proruští mě nenávidí, že jsem měl na Ukrajinu střílet Rusy nebo něco podobného, takže a teďka mě jako nenávidí vlastně obě strany toho tábora, což je fascinující. Ano, to je přesně ono, to se staneš opravdu terčem hrozně jednoduše. Já to mám stejně a je to jenom proto, že se občas poptávám po nějakých informacích, protože se mi třeba něco, co zaslechnu v médiích, úplně nezdá. Ten zdroj problému je totiž, já bych si troufl říct, někde úplně jinde. A je to v tom samotném člověku vlastně, v té frustraci, v té nenávisti, v těch traumatech toho samotného člověka. Protože ten člověk chce nenávidět, nebo chce vidět vlastně to špatné, chce hledat dokonce to špatné. Takže to jsou všechno jako zástupní problémy. Takže ono je úplně jedno vlastně, co uděláš. Jako jsem tam s nadsázkou, říkám, lidi mě nesnáší a ti, co mě nesnáší, mě budou nesnášet dál. A je úplně jedno, co udělám. Já můžu chodit po nádraží a rozdávat tisícovky bezdomovcům a najdou se lidi, kteří mě prostě budou nesnášet za to. A pak se najdou lidi, kteří řeknou, že je to super. A ne, že zrovna to bylo super nápad teda, protože když rozdáváte tisícovky bezdomovcům, tak jim berete sílu z toho poznání, že si pomůžou sami, ale to je jiné odvětví. Ty se trošku taky vědvíš. To je dobře. No, víš co, mě fascinuje, když ty jedeš pomáhat klukům na Ukrajinu, učit je střílet, aby prostě se ubránili, můžeme říct, já bych ani neřekla útočili, ale aby se ubránili, jo, protože ono jako opravdu to... Minimálně, aby se ubránili, protože, že tě do toho skáču teda, protože já vnímám, že Ukrajina byla napadená, ten agresor tady je Rusko, alespoň pro mě, protože já jsem velmi prostý člověk a když vidím, že je nějaká země a má svoje hranice a uvnitř hranice je to Ukrajina a najednou tam je tam někdo a s kalachem prostě střílí po lidech nebo střílí do oken a v pase má napsáno Rusko, tak tam prostě nemá co dělat a je to agresor. Takže vlastně takhle prostý to je. Nicméně, to je jenom ne úplně balistický stránce, jak bych takhle řekl, ale stránce toho střetu ano. Nicméně, jsou tam samozřejmě další úrovně tady toho, jestli Ukrajina to Rusko provokovala, co se tam vlastně dělo a takhle podobně. Nicméně, může kdo koho provokovat, jak chce, jak dlouho chce. Nicméně, ten, komu ruplo v kuli vlastně a potom šel do té agrese, je pro mě Rusko. Takže mi nevadilo učit určitě lidi střílet na Ukrajině. Aby se to ubránilo. Tak. Já tohle vnímám stejně. A ty jsi říkal taky, že tam je ještě furt spoustu civilistů v těch oblastech.
Spoustu úplně ne, to si nemyslím, ale v Bachmutu jsme třeba vezli jsme vodu, jídlo a tady tuhle podporu právě pro lidi, kteří tam zůstali, pro civilisty, kteří tam zůstali. Což mi přišlo úplně fascinující vlastně, jako co tam dělají, protože Bachmut se prostě bombarduje jako v, jak to říct, a je prostě nějaký vzorec, který rozdělíš jako na čtverečky a jedeš systematicky, prostě bombarduješ jeden, druhý, třetí, čtvrtý, až to projede všecko. A takže proč tam zůstávají civilisti? Prostě není jasný. A dávají jako ty Rusové průchod těm civilistům, aby utekli, nebo ne? To je mimo můj rozhled, to nevím. Takže nevíš, jestli ty možnosti prostě existují. A mezi těma civilistama jsou tam ještě i děti, nebo co jsem zase slyšela, tak v té oblasti jsou spíš už jako starší lidi 45 a vejš. A opravdu úplně zřídka se tam ještě třeba vidí rodina s dítětem, nebo tak. To až teďka, tyjo, teďka mi to dochází vlastně, že třeba v Pokrovsku jsem žádný děti neviděl. Já jsem tam vlastně děti neviděl, no. Tam jako v Doněcku, tam dole, tam jsem děti neviděl. Takže aspoň že teda tyhle ty se nějakým podařilo prostě evakuovat. To jsem si neuvědomil teď. Takže nějaká evakuace tam probíhá. Určitě, prostě nějaká obrana toho civilního obyvatelstva. Ono jako evakuace, no. Nebo já to mám možná jako velmi, velmi jako prostý pohled tady na ty věci, ale když jsem se já dostal tam, protože jsem sedl do auta a odjel jsem tam, tak lidi můžou prostě sednout do auta nebo se k někomu přidat do auta a odejít jako zpátky. Mm-hmm. Ať už třeba s někým, kdo tam vozí humanitární pomoc tam a zpátky a takhle podobně. Takže když by člověk chtěl, tak se odtamtud dostane jednoduše. To ať mi nikdo netvrdí, že se odtamtud jako nedokážou dostat. Mm-hmm. A možná od nějakých míst, třeba který se teď začali náhodou bombardovat prostě někde přes řeku, nikdo to nečekal nebo něco, protože tam je, a protože dostali Rusáci, dostali zprávu, že tam jsou nějací vojáci, tak prostě jedou a začnou bombardovat celou vesnici. Já nevím, teoreticky to je jako pracovní věc. Tak v tu chvíli ano, v tu chvíli bylo třeba prostě takhle jako dobrovolníci sednout do auta, přijet tam prostě s těma autama, s těma tranzitama a nabrat tady tyhle civilisty, kteří neví vůbec, která páčka, kam mají utéct, jako a sebrat je sebou. To si představit umím, ale to jsem neviděl. Ale tak já jsem četla, že ve chvíli, kdy už je vlastně třeba některá ta oblast pod nadvládou jako Rusů, tak už ty lidi nemůžou prchnout. To nevím. Na západ. Nevíš. To nevím. A ty teda, když se teďka, nebo jak jsi se rozhodl, sedl si do auta a opravdu si jel neomezeně až do místa bojů, jo? Jako opravdu tam dostaneš, není tam nikde nějak, jako bych to řekla, odstupňovaná nějaká ochrana, už nesmíš, tady pozor, tady už jedeš na vlastním nebezpečí. Jsou určitě, jsou to právě roadbloky a oni jsou jako od písmenové, teď nevím, mě to nikdy nezajímalo, protože já jsem měl jako papír, který jsem mával, který řekl, že můžu všude. A takže to je humanitní. Ne, já jsem tam měl v papíru napsaný, že jsem právě instruktor odstřelovačů a tady tyhle věci pro tady tuhle jako základnu nebo oblast celou. A takže já, když jsem jako začal mávat tady tímhle, tak mě každý pustil kamkoliv a ještě hodně štěstí. Mm-hmm. A takže mě jako nikdo po mně nechtěl žádný peníze za úplatky, nikdo mě jako nikde nestavil, nikdo nedělal problémy nebo nic takového, jenom se vždycky zeptali, jestli mám v autě zbraně. A když jsem řekl, že ne, tak ani nechtěli nic vidět vlastně, takže já jsem projížděl vlastně docela, nebo absolutně jako s volností. Takže to se taky nekontroluje, jestli máš v autě zbraně, když řekneš, že nemáš a máš je tam, tak to prostě nikdo nekontroluje. Rozhodně si dovedu představit, že bych provezl zbraně tam i zpátky, jo, to jo. Ale ty roadblocky jsou nějako, vlastně jsem odpovídal na nějakou otázku a úplně jsem to zamluvil. Jo, vlastně. Trošku jsme se rozvětvili, no, teď taky nevím, co. Bavili jsme se o těch civilistech, jak až se dá jednoduše dojet tam nebo zpátky, jestli to je nějak odstupňovaný, je chráněný ty silnice už. Jsou určitě odstupňovaný, právě jsou tam ty roadblocky, kde kontrolují doklady a kde už tě třeba nepustí, protože tam už je jakoby ta vojenská, ta válka, tam už prostě nemůžeš jako obyčejný civilista. A takže to se určitě děje, že tam už tě třeba s humanitárkou nepustí. A teď ještě co se týká těch kluků, který tam odvádějí teda do té války, těch Ukrajinců, tak jak to, že oni vlastně, když jsou potom tady, že v Čechách, to je taky spoustu lidí namítne, teď tady jich je spoustu v Čechách, proč nejdou bojovat? Kam až to sahá ta moc prostě těch státních orgánů, který
který ty vojáky tam posílají, který je hledají. Oni nemůžou za hranice, nemůžou přijet sem. To nevím. Nicméně já, kdybych byl Ukrajinec a takhle jako obyčejný člověk, bez toho, já mám výhodu toho, že se tady touhle tematikou a zbraněma a výcvikem a nějak jako zabývám třeba už od svých 13, posledních 8 let, jako dělám instruktora ve střelbě a takhle podobně, takže a já mám tu, ten pohled malinko jiný, kdybych já byl Ukrajinec, tak se na to dívám asi trošku jinak, a nicméně... Než obyčejný Ukrajinec právě, ale když bych si představil, že třeba můj brácha, který je, jako dělá v IT, a že bychom byli teďka Ukrajinci, no tak jasně řeknu, ty brácha, zbal se a vypadni, tady nemáš co dělat, prostě tam zařveš úplně zbytečně, protože vůbec nevíš, která páčka, zbal se a vypadni. A takže já se jako nezlobím nutně za lidi, kteří utekli z Ukrajiny sem. A tím spíš, když jsem viděl vlastně tu úroveň výcviku, alespoň těch jednotek, kterých jsem viděl já věřím, že jsou tam jako jednotky, které cvičí více. Počkej, tohle musím říct, než to zase někdo zmanipuluje a vystřihne, jo? Jako já se na to ptám čistě z těch realizačních důvodů, jak to funguje, ty principy, jak to prostě je, jo, ne z toho důvodu, že bych chtěla tam všechny poslat, naopak. Já jsem ráda za každýho, kdo tam bojovat nejde, za každýho, kdo přežije, protože, jak už jsem říkala, sleduju to a viděla jsem tam, a to jenom na videu jsem viděla strašné věci a jako opravdu chci, aby tam v tom bylo co nejméně lidí, aby to co nejdřív skončilo, jo. Takže, samozřejmě teď to bude zase, chceš, aby to co nejdřív skončilo a nechceš tam posílat zbraně. Jo, to je nekonečná mela, ty to znáš. Zajímá mě teď tvůj pohled. Jak si myslíš, by se to dalo vyřešit, aby to co nejdřív skončilo? V první řadě by lidi musí spolknout ego v tuhle chvíli, protože v tuhle chvíli jsou jako ublížený vlastně, nebo se minimálně budou cítit ublížený obě strany. Tak a za mě, já nejsem politik teda, že já se to jako vytahuju vlastně jenom jako od někud, tady nějaký jako fabulace svoje, nějaký teorie. A já v tuhle chvíli, aby to skončilo, tak je třeba udělat velkou tlustou čáru za územím, který má teďka jako Rusko zabraný, tak je třeba udělat tam prostě hranici, říct, OK, tohle to, co zabralo Rusko, je teďka Ukrajina 2.0. A hotovo. A vzniká nová země a končíme. Jako. Myslíš, Honzo, že nějaký diplomatický jednání jsou teda ještě možný v tuhle chvíli? No musí být. Protože jak jinak to skončí? Protože nám vláda tvrdí, nebo naši vrchní představitelé naší země tvrdí, že jako s Ruskem, s agresorem se vyjednávat nedá už, jo? Že se o to pokoušeli. Já třeba vidím, ale ty argumenty jsou hrozně chabí, jak se pokoušeli s nima jednat. Takže zase, to neznamená, že jsem proruská. Já bych to chtěla vědět, kdy došlo k nějakému pokusu o jednání, jak to dopadlo a tak dále. Do toho já nevidím, já jsem slyšel různý právě příběhy toho, že už v začátku vlastně celého toho konfliktu byla připravená jako smlouva o jak mírová, ale znamenalo by to, že Rusko si prostě vezme nějaké území a Rusko něco dostane, ale díky tomu vlastně nebude válka. Mhm. Takže jako vyjednávat nebo domluvit se s každým vlastně se dá. Otázka je, do jaké míry ty vlastně uděláš ten krok zpátky, spolkneš ego a spolkneš prostě to, co si myslíš, že jako náležitě patří tobě a teď to dáš někomu jinému. Ego je to je čí podle tebe, čí to je ego? Obou stran. Zcela jistě obou stran. To je oboustranný problém. To začíná, to můžeme jako vždycky, to můžeme derivovat na to, co se děje doma. Pokud takže se doma hádáte, tak to je problém vás obou, ne jenom jednoho. Takže naprosto souhlasíš s tím, když se řekne, že prostě tam umírají, v těch bojích umírají ty kluci mladí, nevinní, prostě životy tam vyhasínají, protože kvůli něčímu egu. Zcela jistě, ano. A kvůli egu, a chamtivosti, a nedostatku, a neschopnosti komunikace a můžeme to táhnout dál, kde to vlastně pramení a takhle podobně. Úplně klidně tady tohle můžeme stáhnout na to, že celá válka vzniká z toho, že prostě rodiče jako chlapi říkají se svým synům, že nebo nedostatečně říkají, že jsou šikovní a matky jako nedostatečně objímají svoje děti a takhle podobně. To, i tady k tomuhle se to vlastně na ty základní úrovni se to dá vztáhnout a takhle vzniká celá válka. A když bych to vztáhl jenom na to, čemu takhle nějak všichni rozumíme, tak si řekněme, třeba tady ty hejty na internetu. Ty jsi pro Rus, SK, ty jsi prostě a tam
nebo ukrajinská filcka, ukrofilcka a takhle podobně, tady tyhle jako... Jako tam je ta fantazie neskutečná, jo. To... V těch názvech rozhodně. Nicméně jako zeptejte se sami sebe. Já nedokážu umotat hlavu ani kolem toho vlastně, že bych pod nějaký video na YouTube napsal komentář, jako nenávistný komentář. Já nedokážu to pochopit. Protože mě to ničím neposlouží. Já když jako budu někoho takhle nenávidět, budu mu psát, jaká je špína a takhle podobně, tak mě v tom dobře není. Jako nic s tím nedokážeš, tomu člověku tím nic nedokážeš, dokážeš akorát, že jsi naštvaný a že nejsi vyrovnaný přesně, psychicky. Přesně tak. Ten druhý vás stejně neposlouchá. Když začnu s tím, že jsi jako ukrofilcka nebo něco, tak ten druhý člověk už se takhle jako zavřel. A je jedno, co řeknu, on už mě neposlouchá. A mně nedochází, že to vlastně jako lidem nedochází. A tady tyhle mikronenávistné věci vlastně, a to je ten zdroj války. Teď mi řekni, jestli je možný vlastně mít válku, když bychom se k sobě všichni chovali slušně a když bychom prostě všichni společně komunikovali nějak s otevřenou hlavou a poslouchali ty skutečně ty racionální důvody, proč něco chci a nechci. Úplně vlastně jako nakrásně, a teďka to je úplně jako teorie, nicméně, když bychom zráchli, kolik to vlastně doteďka stálo, ve finále, jenom v těch monetárních prostředcích celý ten střet, kolik to stálo, tak by možná bylo levnější, kdyby se tam prostě domluvili jako normální lidi. A to území a to vybavení a takhle prostě koupili. Domluvili se prostě, chcete tady být v tom novém Rusku? Ne, nechcete? OK, takže my postavíme prostě byty na Ukrajině a tady máte prostě, vykešujeme za tady tenhle byt a domluvíme se společně, že se všichni jako odstěhují, kdo tam nechtějí bydlet. A dalo se to, možná, já si troufám říct, že jenom v těch monetárních prostředcích se to dalo prostě vyřešit za stejný peníze. Já si myslím, že taky, že prostě, jak se říká, že válka je selhání diplomacie, tak podle mě diplomacie je komunikace. O komunikaci vždycky se musí vést nějaký dialog, vždycky. Nesmí se to dostat do fáze, kdy přijde Lavrov na nějaký zasedání, všichni se otočí zády a odcházejí. Tak, to je v prdeli, to je ono, prostě. To je přesně ono. Ale můžeme to vidět ale na všech, i na sobě samém, na všech, v těch mikro nenávistných věcech právě na internetu. Jakmile začnete hejtovat třeba na internetu, tak jste součástí problému. A jedno, na který straně jste, je to úplně jedno. Ano. A ty lidi ale jsou schopní opravdu úplně jako pukat. Nevím, možná můj Twitter je třeba hodně pro silný nátory, protože já se tam pak doslova jako po kolene potácím v takových, jako, já to řeknu jako narovinu, ve sračkách. Jo. Co tam ty lidi jsou schopni vyplodit, ale pořád jako samozřejmě tam vidím větší přízeň těch, jako, co mě vnímají pozitivně a vnímají ten svět podobně jako já, ale taky si všichni, a to si z toho nic neděláš, jako dělám si z toho, že přemýšlím přesně, kde se to v těch lidech bere, ta hnusota, co mají, jak mají bolavou tu dušičku, že prostě tohle mají zapotřebí dělat. Jo, vždyť je to každýho svět, každýho život, žij a nech žít, že jo. Jako přesně, to je vždycky odraz, jenom a zrcadlo toho člověka. Je to možná fráze taková jako kýčovitá, ale je to pravda, takhle to beru já. Je to tak, já to vnímám úplně stejně a těch důvodů vidím jako desítky a stovky. Je to práce, která tě nebaví, nebo takhle, skrz třeba to, co máme nastavené, tak všichni říkají, jo, musíš mít prostě barák, musíš mít hypotéku na 25 let, a musíš mít děcka, a musíš mít prostě manželku, a manželka se nepodvádí, a všichni jako vlastně žijou podle toho, ve lži. Že něco musí někdo. Furt něco musí, furt se vyvíjí tlak, přesně tak. Nicméně to padá k tomu, že lidi třeba taky často si to vlastně dělají sami, a to je potom ta nenávist sám k sobě, že já vlastně třeba žiju na poměry toho, co si můžu dovolit. To znamená, že pořád mě potom najednou někdo drží pod krkem. Já ztrácím sílu, vytváří se tlak a už se to... Tam je tisíc jako zástupných důvodů, o tom bychom mohli, já bych tak jako na tom mohl mluvit třeba 3-4 hodiny úplně klidně. A že si vyberete manželku, se kterou jste prostě nechtěli být, jenom protože vám to nějak jako ujelo, tak najednou máte děcka a už jste v tom zavřený a už prostě 20 let jste někde. Jo, my jsme spolu 20 let, no a on už mi jako po posledních 15 let každý ráno říká, jaká jsem píča. Můžu mluvit prostě? Můžeš. Jo, a v tom ti prostě dobře není. No a teďka jako to jsou ty zástupní důvody, že se cítíš hnusně, nemůžeš to doma říct, nebo to nemůžeš v práci říct, že prostě nesnášíš tu práci. Musíš zůstat v té práci, protože musíš rubat tu hypotéku a takhle. A už si v té nenávisti vlastně a najednou teďka nějaká Ukrajina a můžeš to tam ze sebe pustit. A... Takže ta Ukrajina je zdrojem jako léčby, nějaký samoléčby těchto individuí.
dalo by se říct, psychický. Já si nemyslím si, že se na tom jako můžeš vyléčit. Myslím si, že je to stejné, jako když se cítíš mizerně, tak slupneš prostě nějakou sladkou tyčinku a tak na pár vteřin jako je ti dobře, ale dlouhodobě víš, že na pár vteřin je ti dobře, že jsi někoho poslal do prdele. To ještě říkám velice slušně, jo. To, co tam probíhá, to jako se můžete podívat ke mně na Twitter. Na pár vteřin dostaneš ten svůj jako fix, ale stejně trpíš a ten život je potom mizerný. Já si občas říkám, co by se muselo stát, aby to mě je líto té České republiky. Já bych zase natočila video, jak ty si natočil Musíme si promluvit Ukrajinu, tak já bych natočila Musíme si promluvit Česká republiko. Jo. Mně je nás všech tady v Čechách líto, jak jsme dopadli, v jaký jsme teďka fázi. Že opravdu to je cítit všude, je to cítit v hospodě, možná míň tady u vás na Moravě, nebo nevím, tam u nás kolem Prahy to je opravdu příšerný, tam opravdu pomalu musíš říct sláva Ukrajině, jo, a předpažit, protože jinak ti nenalejou, jako. A opravdu to začíná docházet do takového extrému, že se bojím, kam až to jako povede. A tak si říkám, co by pomohlo, jo, druhý Nagano, že bychom šli všichni na Staromák, všichni bychom tam společně měli vlaječky a tlesky. Jo, to bylo krásný, jako. Teď to fakt nemyslím nějak ironicky, jo, ale něco, co hezkýho, do prdele, by se muselo stát. No, protože jako to, že sem spadne nějaká bomba někam na nějaké naše velké město, to nás určitě nespojí, ale zase do agrese nějaký, jo. Pokud můžu teda, co by se muselo stát? A tady tyhle nárazové věci, že najednou prostě někde něco spadne a najednou, jakože ta představa, že všichni procitnou, a si nemyslím, že by se nutně jako asi mohla udít a nemyslím si ani potom, kdyby se udála, tak to nemůže vydržet dlouhodobě, protože to bylo jako nárazový, to nemá to ty kořeny vlastně potřebný. Takže pokud bych teďka jenom, jak jsme v autě, tak prostě takhle jako přemýšlím, co bych třeba udělal, tak pokud někdo z vás, kdykoliv, v posledním roce třeba, napsal jakýkoliv nenávistný komentář ke komukoliv, to je úplně jedno, na internetu. A zajděte na internet a najděte psychologa nebo terapeuta a zajděte tam na jednu jedinou hodinu. Jednu jedinou hodinu. Ta hodina bude stát třeba 600-900 korun, 1200, možná někde tam u Prahy, takhle podobně. A budou to ty nejlépe investované peníze v životě, to vám garantuju. Tak a kdybyste začali takhle, vlastně u sebe, tím vnitřním rozvojem, tak tady za 10 roku nemáme žádný války a můžeme se normálně domluvit. Určitě si teďka zaznamenal, už jsme ho tady zmiňovali, takovou tu aféru jednoho z dalších dobrovolníků, který se vydali na Ukrajinu, jmenuje se Matouš Bulíř. Odjel taky kamsi, nevím přesně, v jaký lokalitě se pohyboval, ale došlo tam k nějaký potyčce, zase slovní, o kterých jsme se teďka tady bavili, která vyvrcholila ve fyzický násilí a vlastně veřejný lynč, kdy ten Matouš Bulíř vlastně sdílel nějaký videa z místa těch bojů, kam on přijel, ať už třeba pomoct jenom humanitárně, protože vím, že tam taky vezl i nějakou humanitární pomoc. Vím, že potom teda i měl zbraň v ruce a že vyzýval Tomáše Zdechovskýho a Jana Cempera, ať se tam přijedou to zkusit taky. Nevím úplně přesně, kde začala tahle sta jejich jako nenávist, ale vím, že europoslanec Zdechovský mu neustále přes sociální sítě vzkazoval, že určitě na Ukrajině není, čili ho vybízel k tomu, aby dál postoval další videa, kde teda konkrétně je. Mm-hmm. A když to teda postoval, další videa natočil, tak za toho nazval zmrdem, myslím, že v některém komentáři určitě bylo, Zdechovský že to je Bulíře nebo Bulíř? Zdechovský Bulíře. Mm-hmm. Nevím, jestli ten komentář už je smazaný, ale tohle určitě proběhlo. Nazval ho lhářem. A vlastně ve finále ty kluci z té jednotky, která tam byla poblíž jeho, si tam toho Bulíře našli a video si už viděl. Radši na něj ani nekoukal. Byli ho tam, drželi ho za vlasy, dostával rány pěstí ze zadu, byli na něj tři. Opravdu machrovina, jako to jako něco hrozný. No a pan europoslanec to ještě jakože prostě se radoval z toho v těch komentářích. Takže co na to říkáš? To je nešťastná věc a nemoc charakteru. Bohužel. Já si tohle dokážu představit právě a nadšení z toho, že ten druhý trpí, si umím představit, kdybych byl právě v tom nastavení a přímo to, na Ukrajině. To si řekl dobře přesně, řekni mi, jak může mít někdo, ano, to je taky jedna z důležitých věcí, jak se může někdo natchnout z toho, že druhý trpí. To už je psychická porucha, že jo, taky. To přece není možný, aby se někdo radoval. Ať je to kdokoliv, koho nenávidíš, tak přece se nemůžeš dívat radostně, jak ho někdo bije v přesile.
Je to nemoc společnosti. To není nutně pan Zdechovský, je to nemoc obecně společnosti. Pokud máte radost z toho, že druhý trpí a vás přímo se to netýká. A to znamená, že já rozumím, že když to vztáhnu na sebe, já bych měl radost, kdyby, nebo minimálně krátkodobou, bych si jak užíval, kdyby trpěl jiný člověk, který mi přímo ublížil. Sám si dovedu představit, nebo mám v životě třeba tři lidi, se kterými já sám vlastně jako charakterově bojuju, že se snažím přestat nenávidět ty lidi, protože bych si užíval, když bych viděl, že trpí. A nicméně to jako nějak držím na úzdě, protože tady do tohohle světa to nepatří. Na Ukrajině ano, tam musíš prostě být v jiném nastavení. Takže ti chlapi, co tam za ním přišli, prostě jsou v jiném nastavení a dovedu si to jakoby ospravedlnit a pochopit je. Že mají tu hlavu prostě přepnutou jinak. Ale pokud třeba pan Zdechovský má radost z toho, že jako jiný člověk trpí, a to je součástí nemoci celé společnosti, ne nutně jeho. Byly nějaké takové pokusy o nějaké fyzické napadení za to, co jsi řekl v tom videu, ty i na jo, tebe? Jo, určitě. A pár lidí píše e-maily a pár lidí dokonce na Facebooku na nějakých na skupinách právě jako vyzývají nebo naznačovali, že já budu další něco takového. Mě tam přímo jako označovali v té skupině, ať si to jako prohlídnu. Takže a tady tyhle pohnutky tam byly, to jo. No, tak já se nebudu pouštět do toho, kdo to byl, nebo jaká skupina lidí, Já ani nevím, kdo to byl. A to nikdy není vlastně nikdo konkrétní, a že by tam bylo přímo jméno, nebo fotka, nebo něco takového. To se mi vlastně ještě nestalo, že by přímo nějaký konkrétní člověk, vlastně jeden, a jeden člověk někde na Facebooku v nějakých komentářích, tak mě obvinil z toho, že vlastně v tom videu lžu, a že účet bude vystavený po válce. Říkám, jakože, proč myslíte, že lžu? Mám na to instinkt. Říkám, aha. Takže na základě svého instinktu jste jako ochotný a třeba takhle naznačovat, že účet za to, co jsem jako řekl, bude vystaven, že mi jako, že mě někdo třeba napadne nebo něco takového. Je fascinující. A teď se dostáváme ještě k té věci, kterou jsem nepochopila i v případě toho bulíře a nebyla mi vysvětlena. V čem lžeš podle toho člověka? To nevím, to nikdo vlastně neřekne nikdy, to nikdo nikdy neřekne a to jsou takové jako hesla, že lžu nebo že jsem debil a tady tyhle věci, ale už to nikdy nepokračuje vlastně tou faktickou informací, takže a to jsou takové jako jednoduché věci, když s někým komunikuješ, že když, jestli můžu někomu poradit, teda, když řeknete o někom, že je debil, nebo když mi řeknete, že jsem debil, tak já slyším, OK, tak tenhle člověk se mnou nesouhlasí. No ale teď musíte pokračovat s tou informací, v čem teda se mnou nesouhlasíte, ať se můžeme bavit o nějakých konkrétních faktech. A když řeknete, že jsem debil, tak to je jenom nějaký váš právě tam jako ventilování nějaké svojí frustrace, která se mě vůbec netýká vlastně, to je jenom vaše. Takže opět jsme u toho, že to je to zrcadlo toho člověka. Tak, no přesně tak. Já bych se zeptala asi na závěr, jaký je vlastně poslání toho tvýho videa, který si dal, už jsou mimochodem dva díly, to musíme si promluvit Ukrajinu, že jo? Tak jaký je poslání toho videa, co od toho očekáváš? Já jsem to primárně, já mám jako hlubokou nenávist ke státní správě, protože je to synonymum neefektivity a hlavně mi vadí jakékoliv odvody vlastně státní správě, protože všechno, co platím státní správě, je vždycky, ať už přes několik kroků, ale vždycky ve výsledku, v tom důsledku, odvádím státní správě vždycky finance pod pohruškou násilí, nebo omezení svobody, nebo zabavení majetku. Všechno, co dávám státní správě, je pod pohruškou tady těchto věcí. Takže záleží jenom na vás, jako kde uděláte tu čáru v písku. Takže cokoliv mi vlastně státní správa bere, tak mě štve. A teď chci vidět, že to, co mi teda sebrala, nebo to, co já jsem jako se položil na záda, jakože řekl, tak si to vemte teda, no dobře. Tak chci vědět, kde se použilo a jak se použilo a co se s tím dělá. A teďka přichází lidi a říkají, musíme zvýšit zátěž na obyvatelstvo, budete platit víc, dostanete míň a budeme odvádět víc a všechno vlastně bude horší, protože Ukrajina, protože musíme pomoct Ukrajině. Takže jsem zvedl prdel
A jdu se podívat teda, kde to jako zahučelo, všechny ty peníze, které ode mě berou pod pohruškou násilí nebo omezení svobody, nebo přímo násilí, přímo jako na mojí osobě skrz silovou složku státní správy. No a v tuhle chvíli, když jsem se vrátil, tak jako jasně říkám, pokud někdo řekne, musíme zvýšit zátěž na obyvatelstvo, protože pomáháme Ukrajině, tak řeknu, tak na to zapomeň, milý zlatý. A protože ne, jsem viděl, jako, co se tam s tím děje, tak na to zapomeň. Nedostaneš ani korunu. To říká on, jo. Já s tím nesouhlasím, já posílám peníze. A posílat peníze takhle Ukrajině a pomáhat vlastně napadenému státu, souhlasím, to je naprosto v pořádku. Ale to, co se tam děje, nebo respektive ten vzorec, vlastně, se kterým já nesouhlasím, je, že mi někdo řekne, nebo že někdo vezme prostě ten žok peněz a úplně jako na blind to takhle jako prohodí oknem směr Ukrajina a tam už se dějí, prostě vole boží. Já mám pocit, že takhle, jak to říkáš, tak to opravdu děje. Řekl jsi to hodně zjednodušeně, ale ono to ve finále tak fakt je. A to je to, co mi vadí. Pokud by někdo vzal, nebo řekněme, stáhněme to vlastně na státní správu, na Českou republiku obecně. Já platím něco, řekněme, prostě 30% z toho, co vydělám, tak prostě odvádím státní správě v formě různých daní a poplatku a takhle podobně. Pracovně řekněme, že je to 30%. A co mi vadí, je právě ten nedostatek kontroly. Mně jako muži, mně jako občanovi vadí, že nemám kontrolu nad tím, kde zahučí těch 30%. Protože za mě bych to alokoval někde úplně jinak, než je to teď. Takže pokud někdo vezme moje peníze a jenom takhle na blind je prostě hodí směr Ukrajina, tak to mi vadí. Pokud ale někdo vezme moje peníze a řekne, tady těmhle klukům jsme koupili termální zaměřovače, tíhle dostali pušky a k těm termálům a k těm puškám a k těm nábojům, tak tady je instruktor, který s nima prostě zůstává půl roku a cvičí tady tyhle lidi a tady je prostě vstupní test těchto lidí, takže neuměli nic. A tady je výstupní test těchto lidí po 14 dnech a uměli tohle, tyhle časy prostě takhle střílejí a je to mnohem efektivní. Super, pohoda. Já jsem úplně spokojený, protože mám jasně vstup i výstup na to, že moje finance byly použitý efektivně. Otázka, jestli je chci nebo nechci dávat, je potom něco jiného, ale když už ji musím dávat, tak chci vidět, kam to skutečně padlo, kam to zahučilo ty peníze. A to tady není. To je docela logická ta tvoje potřeba. Já jakožto spoluobčanka České republiky jsem za to ráda, že ty to děláš, že jsi se šel prostě pídit vlastně po tom, jak to vypadá, ta finální pomoc, nebo jestli to je někde, je to je účinný, nebo třeba jsi byl v nějaký oblasti, kde to zrovna fakt jako vidět nebylo, ale všude jinde to funguje naprosto perfektně. To je rozhodně možný. A když jsme tady nakousli Matouše Bulíře a takhle, tak asi by bylo mnohem efektivnější, kdyby se ti kluci, kteří přišli za ním, tak by bylo mnohem efektivnější, kdyby vzali ten telefon, stejně jako Matouš Bulíř, vzali ten telefon. Tohle se nahrává na telefon, takže to jako kvalita je jako dostatečná. A natočili teda, kde tam je ten materiál, kde vlastně, no, že oni jsou vlastně v té jednotce, kde to všechno funguje. Že tím vůbec neprozradí jako žádnou polohu, že tím vůbec nic neprozradí. Tak, a pokud někdo říká, že něco nějak není a já tam jsem a vidím, že to tak je, no tak to nahraj na video, rubni to na YouTube a hnedka jako je vidět, že takhle to je. A můžeme se bavit, ono totiž vlastně obě strany mají pravdu. Já když jsem třeba teďka jenom jako příklad, jsem třeba vytáhl tabulku, a odstřelovačskou tabulku právě, co ti kluci můžou použít, můžou tam lepit prostě na stranu pušky a takhle podobně. A potom jsem tam odjel, to bylo v Doněcku, a teď jsem odjel do Kyjeva. A tam kluci říkají, ty, ale ta tabulka nesouhlasí, tam to prostě na 500 metrech vychází jako 5 cm jinak. Tak která vlastně je správná? No já říkám, no správně jsou obě. Správně jsou obě, protože tady třeba ten tlak a vlhkost vzduchu je jiná než v Doněcku. Takže vám to na těch 500 metrech skutečně bude lítat prostě kousek jinak. Takže pravdivý ty varianty jsou obě. Nemusíme se začít hádat, kdo z nás je debil vlastně. Takže já jsem byl třeba na místech, kde jsem viděl to, co jsem viděl a řekl jsem to ve videu. A i v tom videu jsem jasně řekl, pokud jste někde byli a viděli jste něco jiného, no tak to řekněte, natočte to ale na video. Ale oni ti řeknou, že ti ohrožují tu pozici, že jo? To je nesmysl. Pokud neřeknete, kde jste, tak to jako nikdo nepozná. Teďka tady točíme video a nikdo nepozná, kde jsme, kde zrovna jako stojíme. A já můžu nahrát někde nějaký obrněnec a když prostě neřeknu, kde jsem, nebo neukážu, kde jsem, tak prostě nikdo nepřijde na to, kde jsem. To je další věc. Já vím, že Tomáš Zdechovský se vymlouval na to, že vlastně ten Bulíř ohrozil ty pozice teda těch vojáků, protože jako tam natáčel, že to nikdo jiný nedělá. Ale to není pravda. Vždyť zrovna jsme se tady bavili, já jsem ti i posílal odkaz toho kluka, kterýho sleduju, je to
ukrajinský voják, ten natáčí normálně úplně live streamy, jako jo. Dělá normálně živáky, sedí tam s klukama v nějaký ty díře, mají tam ten provizorní kobereček, jsou tam už prostě, já nevím, slečený, mají tam špinavý ty bagančata, přišli zrovna od někud, ještě mají na sobě hlínu a on už točí live, jako. A teď ještě občas se stane, že tam jsou, to jsem se musela smát, ty, jak jsi to říkal, že hrajou tu hru, tak s těma kostičkama, jo, tak tam hrajou tu ty barevné kostičky nějaký tam lítají. A to tam je občas vidět a on ještě občas se po nich ožene a jo, já tomu nerozumím, ale tak přece jenom jsme jako Slovani, tak nějakou tu něco pochytím to slovo a vím, že mu říká schovej to nebo jdi s tím do hajzlu, tak jo. Takže točej i ukrajinský kluci videa, akorát prostě možná by i třeba oni rádi zprostředkovali, co se tam děje. Já kolikrát hodím i na třeba panu Bartoníčkovi, to je pán z Aktuálně.cz, se kterým jsem mimochodem taky dělala rozhovor, tak jsem mu poslala, koukněte se, tady máte přímo z fronty, on, prostě live vysílání, můžete se zeptat na co chcete, vemte si to, prostě budete mít exkluzivně odpovědi z Bachmutu, proč to vemte si to, jenom vzít takhle a máte to, prostě máte reportáž. Ne, nikdo se toho nechytil, nikoho to nezajímá, no, protože by se možná dozvěděl nějakou pravdu, která by se jim zase nelíbila, a nevím, pak by ho zase museli zlinčovat. A museli nějakou variantu třeba toho, co by se úplně jako nehodilo a těm, který třeba jako ten provoz vlastně platí. Třeba to je jenom jako, to je teďka teorie, to je jako pracovní teorie, která mi dává smysl třeba. Jak si vysvětluješ, že někteří lidé, kteří ani na tom místě nejsou třeba, tak prostě jsou schopní ti osočit, že to tam takhle není, že mají 100% informace, že to je úplně jinak a že to je všechno perfektní, že ta pomoc je tam, kam má. Nedostatek sebelásky a neznalost sama sebe. A to protože tihle lidi neví, kdo jsou, a tak se potřebují identifikovat s něčím větším. A je i úplně jedno, jestli je to Ukrajina, nebo myslivost, nebo já jsem voják, já jsem myslivec, já jsem Ukrajinec, já jsem Čech. A je úplně jedno ten zástupný důvod, se kterým se najednou začnou identifikovat, ale mají potřebu identifikovat se s něčím, s čímkoliv a větším, než jsou oni sami. Protože neznají sebe sama a neznají vlastně tu svoji hodnotu. Neumí se identifikovat se sebou samým. A v tu chvíli, jakmile někdo zaútočí právě na tu věc, se kterou se oni identifikují, třeba na myslivost. Tak to bylo jako útok na ně. To je útok na ně samotné, přesně tak. A to, že tam prostě nikdo nedokáže ten opak, když, jak říkáš, stačí vzít ten telefon a natočit, toto jim prostě není divný. Je to zvláštní. Já to nesleduju vlastně, takže možná se třeba tady tyhle věci ukazují, jenom já je nevidím, ale v tuhle chvíli skutečně nevidím ty videa, které by říkali, podívejte, my jsme tady prostě, kluci stávají v 7 hodin a prostě ty důkazy prostě nejsou. A já to nevidím, no. Možná to někde je, ale já ke mně se tohle dostávám. A existuje nevidím. Třeba někdo, kdo ti řekne jako, ale jako my to vidíme, prostě nemůžeme to říct, co ti třeba štve? Jo. Já jsem ročník 90, takže já jsem komunismus tady tyhle věci nezažil, nicméně tady doba mi přijde velmi podobná tomu, co mám jako nadíváno třeba z filmu, jako jsou Pelíšky, Pupendo a takhle podobně, kdy lidi říkají, já jsem tam byl, já tam jsem a já tam vozím humanitárku a je to přesně tak, jak říkáš, nebo ještě horší, ale já to nemůžu říct. Já to nemůžu říct, protože já bych přišel o práci, protože jsem namotaný na státní správu. Já bych přišel o práci, protože tam právě vozím humanitárku nebo něco a jako takhle a vyděláváme peníze. Oni asi třeba zrovna tady ty lidi, co mi to říkají, tak na tom nevydělávají žádný velký balík, ale minimálně je to živý nějakým způsobem. A oni říkají, my to nemůžeme říct, nemůžeme prostě, protože my jsme skončili hnedka. A já jsem to řekl úplně v tom svém prvním videu. Vlastně lidi mě osočují z toho, že jsem na tom chtěl vydělat, vlastně, že to dělám kvůli prachu. Tak já už jsem v tom prvním anglickém videu, které jsem udělal, tak na konci říkám, že mě to velmi mrzí, že to takhle dopadlo a že to znamená taky, že si zavírám dveře vlastně k jakýmukoliv výcviku. Protože kdybych chtěl prachy, tak držím hubu. To je právě ta finta. Já učím lidi střílet tato část výcviku právě lidí, kteří tam třeba potom jdou, je finančně jako velmi zajímavá pro mě. A abych v tom mohl pokračovat, tak jsem měl držet hubu a neříkat vůbec nic. V tu chvíli, když jsem tady tohle pustil ven, tak jsem si tyhle dveře zavřel. Takže je to přesně naopak. Jako na tom se nesnažím vydělat a já tím, že jsem to video pustil ven, tak jsem jako utrpěl velmi silnou jako finanční ránu. Takže... Naopak. A chystáš se třeba, že bys
někdy v budoucnosti znova na tu Ukrajinu šel nebo jel? Ne. A pokud já dělám pořád výcvik, takže pokud někdo, kdo jde na Ukrajinu nebo má tady jako tyhle tendence, by chtěl výcvik, tak já mu ho rád nabídnu, ale bude to v České republice a bude to za normálně jako za peníze. A na Ukrajinu jsem jel zadarmo, takhle jako pomoc tam těm lidem a už mě to tak nějak jako vnitřně mě to trošku zlomilo a s tím, že si velmi vybírám, komu vlastně pomůžu a komu věnuju tu energii, protože to vnímám jako jednostrannou energii, to, co jsem dělal já. A do toho už jako mít nechci. Ale nelituješ toho, že jsi to měl? Ne, to určitě ne, protože pro mě je to jako obrovská zkušenost i pro mě jako instruktora mě to hodně naučilo. Jeden z těch důvodů, proč jsem tam jel, a bylo, že proto, abych to vlastně mohl učit, co a jak se tak nějak jako děje. A abys i viděl vlastně ten terén v reálu. Přesně tak. Já musím jako znát, alespoň rámcově musím znát ten moderní konflikt, abych mohl vůbec jako učit, jak se připravit na moderní konflikt. Takže třeba můj puškový kurz se od té doby úplně změnil. My jsme se soustředili na úplně jiné věci, co se týče ovládání dlouhých zbraní, než které se třeba dají aplikovat, nebo měly by se aplikovat tady v tomhle moderním střetu, který probíhá na Ukrajině. Takže třeba tohle jsem se naučil rozhodně. Ale je zvláštní, že ty to máš v hlavě nastavený tak jako, že jako já, ty jsi takový ten chcimír. Ty jsi taky chcimírek. To je fascinující. Jo, ale přitom umíš použít tu zbraň a umíš jít ty kluky učit, aby se ubránili, jo? Že jak si ti to dokáže spolu potkat. A to protože, abych já mohl vlastně chtít mír. Já jsem to říkal v tom druhém videu, věřím. Abych mohl skutečně chtít mír, anebo vlastně být nekonfliktní, abych mohl si vybrat být nekonfliktní, tak já musím být schopný být konfliktní. A pak si můžu vybrat, jestli chci používat jednu nebo druhou stránku. A já jsem to říkal v tom druhém videu, ono to nějak jako to je Jordan Peterson, kdybyste to někdo chtěli dohledat, to není můj citát, ale proto, abych mohl být nekonfliktní, tak musím být schopný obrovského násilí na zavolání. Jako okamžitě. A protože pokud nejsem schopný obrovského násilí, tak jsem neškodný. A to je obrovský rozdíl. Pak si se mnou každý může dělat, co chce. A ten člověk to ví. A pokud chlap, třeba já můžu mluvit jenom jako za muže, ale pokud chlap nemá tu sílu vlastně být destruktivní, on to ví, každý z nás to ví. Proto jsou nejklidnější vlastně ti lidi, ti chlapi, nejklidnější, s tím nejvíce jako otevřeným srdcem jsou lidi třeba v bojových sportech. A alespoň takhle jsem to navnímal, že tam jsou ti lidi vlastně nejotevřenější, nejpohodovější, protože mají tu sílu být destruktivní a mají tu mentální, morální kapacitu na to tady tuhle sílu používat jenom, když jsou třeba v ohrožení oni sami nebo lidi, které přísahali, že budou ochraňovat. Tak možná mě v tu chvíli napadlo, že by bylo fajn udělat pro tyhle klávesnicové hrdiny, který prostě mají nějaký problémy sami se sebou, nějaký ten ring a tam by si to šli rozdat a oni by se na to všechno začali dívat úplně jinak. To je úplně jednoduchý. By byli psychicky. To je úplně jednoduchý. Pokud někdo souhlasí s válkou na Ukrajině a třeba je proto, aby se tam dál bojovalo, tak to je úplně jednoduchý. Tak zvedněte se od klávesnice, vemte si maskáče, odcestujte směr Ukrajina. To už se bylo a dostal fakt to. Ne, tak ať jdou, ne, jako skutečně. A klidně zvedněte se a zítra, nebo co je dneska. A když se ráno zbudím, ráno vyjedu. V pondělí můžete být na frontě, tak dlouho to jako zase netrvá, není to tak daleko. Jak oni jsi vás říkal, cesta tam je průjezdná. Cesta je průjezdná, domluvte si doklady s tím, že tam chcete bojovat, nebo skrz někoho, kdo tam vozí humanitárku, tak se prostě domluvte si doklady, že tam pojedete třeba s tím člověkem, co tam vozí humanitárku, oni vás tam vyklopí a můžete být součástí války na Ukrajině. Jako velmi jednoduše, Ukrajinci vás velmi rádi vezmou, jim tam určitě, nemyslím si, že by tam měli tolik lidí, že by vás jako chtěli odmítat nebo něco takového, takže to je úplně jednoduchý. No a v případě, že by se vám tohle úplně nezdálo, tak je tady ta druhá varianta, o který jsi mluvil, a to je navštívit nějakého psychologa, psychiatra, nebo jak jsme říkali, nějakou alternativní pomoc. Nějakého terapeuta nebo nějakého průvodce, pokud se někomu líbí jako nějaká více esoterická spirituální pomoc, tak nějakého jako průvodce. A pokud někoho jako uklidňují více kameny a duše a oleje a horoskopy a takhle podobně, to se taky dá. Každopádně najděte cokoliv pro to,
aby když se na někoho podívám a vidím něco, co se mi nelíbí, abych najednou viděl to pozitivní. Proč třeba, proč, jak to jde jinak, nebo proč bych se na toho člověka neměl zlobit, nebo proč vlastně to ten člověk dělá a ve mně to, jakmile to ve vás vzbudí nějakou nenávist, tak prostě nejste zdraví. Pokud se to netýká přímo vás, pokud je to přímo na mě a někdo se snaží mi ublížit, tak to je ta chvíle, kdy mu právě musím přeskočit a musím použít jako tu obrovskou jako destruktivní sílu. A takže to je další věc, kterou se třeba potom naučit, protože pokud ji potřebuji použít, tak ji musím mít. No. Tak já si myslím, že v tuhle chvíli je to asi všechno. A jako ty jsi řekl spoustu věcí za mě a fakt jsem ráda, že to tady zaznělo. A nemůžu jinak než ti poděkovat za rozhovor a doufám, že se třeba uvidíme ještě někdy. Jo. Tak jo, při rozhovoru.